Dobrý den, já vás vítám na zahradě ve městě. Dnes je 17. března 2024 a dnešní video konečně se budu věnovat řezu kanadských borůvek. Chtěl bych vám to projít v podstatě od nějakých úplně mladých rostlin, které mě letos přišly, až po ty už plně plodící větší keře a ukážem si i nějaký, nechci říct, že zmlazení, ale prostě spíš kontrola nějakého zdravotního stavu a trošku je potřeba pracovat s tím zdravím té rostliny a s nějakou podporou růstu právě toho mladšího dřeva. Když začnu úplně od těch nejmladších rostlin, tak v podstatě literatura říká, že borůvky není potřeba nebo u borůvek není potřeba provádět řez v průběhu prvních 3 až 4 let toho jejich života. Jo, neříkám, super. Já to teda takhle nedělám. A věnuju se jim opravdu od toho povýsadbového řezu až po přes ten řez jakoby výchovný, který u těch borůvek není až tak nějak složitý, až v podstatě po ten řez udržovací, který je v podstatě ten nejdůležitější. Začnu tady rostlinou, kterou jsem si namnožil tady z téhle rostliny. Je to odrůda Chandler. To množení jsem provedl hřížením. Množení borůvek se budu zabývat v příštím videu, protože sice jich tady mám docela dost, těch borůvek. Jo, tady ještě něco mám. Omluvte ten binec, ještě to nemám pořád uklízený. A tady mám ještě další. Protože mě přišly další 3 borůvky. Jedna, druhá a třetí. A ještě 3 mám na cestě, které mě bohužel teď o víkendu nepřišly, nebo do pátku, takže je nemůžu vysadit. Tak si tu výsadbu udělám až příští týden, třeba příští víkend, pokud na to budu mít čas, což doufám, že budu, aby v podstatě dostali ty podmínky, které potřebují. Nebudu to tady sušit v těch malých sadbovačích zbytečně dlouho, protože to se jim samozřejmě nelíbí. Já si to teď dám na stativ a ukážem si teda, co já s nimi provádím v rámci povýsadbového řezu. Jak říká literatura, opravdu nemusíte ty borůvky stříhat klidně 3 nebo 4 roky první. Je to čistě vaše věc. Já vám vysvětlím, proč já to dělám trošku jinak. Tak, vezmu si tu namnoženou rostlinku, nebo se na ní podíváme spíš. Vidíte, že v podstatě je to taková mladá, nějaká rostlina. Nicméně, tady všude na těch koncích už jsou rozvité květní pupeny a ta rostlina je připravená nést už nějakou úrodu. Je to opravdu v loňském roce zakořeněná rostlina. Na podzim, nebo teda respektive v zimě, když jsem to tady přesazoval, tak jsem tu rostlinu oddělil od té mateční a zasadil jsem ji do té nádoby. A od té doby v té nádobě je pěkně tady koření, je samozřejmě v nějakým tom namíchaném substrátu. A ta rostlina má takovou nějakou, jako nemá žádný extra tvar a ty větve jsou poměrně tenký. Já chci, aby to, co už tady mám, mě trošku zesílilo. A chci, aby mě tady z té báze, z té země vlastně vyrostlo novej silný prut, který mě ponese úrodu. Já od takovéhle malinké rostlinky samozřejmě úrodu nechci, ne že neočekávám, já ji přímo nechci, anebo se jí budu snažit maximálně zabránit. Takže já z ní odstraním tady ty tenké větvičky, které já tady nepotřebuju na nic, abych ji trošku sebral té nadzemní části. I tady to, ten krátký boční obrost, na kterým by byly ty plody. Teď tady nahoře jsou květní pupeny, ty vám prostě rozkvetou. Jo? Já tam nechci tu plodnost. Takže já udělám přesně to, co vám říkám, abyste u svých rostlin nedělali. Že je zakrátím, abych jim sebral tu plodivou vlastně sílu. Oni by vám v podstatě začali vytvářet, takhle na malinké rostlince vám začali vytvářet plody
ale ona by potom neměla sílu narůst. Jo? Ten, ty kořeny ještě nejsou tak silný a tak velký, aby dokázali vytvořit nějaký bujný výhon, na kterým bude opravdu množství kvalitních plodů. Takže prostě musíte k tomu přistupovat, nebo nemusíte, ale já k tomu přistupuju tak, že tím, že ji odstraním větší část té nadzemní části, tak podpořím v podstatě ty kořeny, které jsou tam narostlý, aby vyrazili z té báze, anebo z toho kmínku, mě vyrazili opravdu velkou a silnou větev, která zaplodí. A teďka, když se podíváte a chci to podpořit v tom růstu ještě víc, opravdu mě tady u takhle malinké rostliny vůbec nezajímá plodnost, tak já můžu odstranit klidně tohle a nechám si fakt jenom tady ten kousek. Mně tohle úplně stačí. Ta rostlina tady bude mít listy, bude mít čím dýchat a odsud já očekávám, že mě něco vyrazí. Tohle by mohlo trošku zesílit a odsud mě něco vyrazí. Takhle já přistupuju k tomu řezu v rámci opravdu úplně mladěnké namnožné rostliny. To znamená, že vám přijde jednoletá rostlina, nebo nechci říct dvouletá, snad ani takhle nevypadá. Jo? Tohle je prostě jednoletá rostlinka. Takže já k tomu přistupuju tak, že nechám opravdu klidně jenom tohle. Kdybych to ustříhl takhle, tak se vůbec nic nestane. Jo? Úplně by to bylo v pořádku. Podíváme se na to, co mě přišlo. Už jsem vám ukazoval v rámci nějakých těch videí, když mi došel ten balík z Polska, tak já vám teď ukážu, jak na tom budu provádět ten řez. Tak, já vím, že si asi stíním, což mě teda neskutečně štve, ale ono s tím sluníčkem je to složitější. Takhle vypadá ta rostlina, předpokládám, tříletá. Jo? Je to odrůda Blue Jay. Má tady všude, já to zkusím přiblížit. Ona má tady všude prostě takový tenonký větvičky. Já vám to ustřihnu, ukážu. Jo, prostě to jsou takovýhle nitky, které prostě žádnou kvalitu ani vitalitu nemají. To prostě na té rostlině vůbec nemá smysl nechávat. Takovýhle větve vám v podstatě jenom tu rostlinu oslabují a berou jí sílu, aby mohla vytvořit právě ty silné výhony, který mám tady relativně, v podstatě dá se říct dva. Jo. Tady tohle boční jaký dám pryč, to já tady nepotřebuju, to je jaký slabý. A tohle uprostřed je taky slabý. Tady zase už jsou narašený. Tohle už jsou zase květní pupeny, jo? Já je tam prostě nepotřebuju a já jich tady pár mám nahoře v té horní části. Tady, nevím jestli to je dobře vidět, ale tady jsou už rozvíjí v podstatě květní pupeny, takže na nějaké ochutnání tam prostě bude, protože mě samozřejmě ta chuť zajímá, tak já tam něco málo nechám, protože ta rostlina už je dost velká. Teď co dál? Tohle vy si tam klidně nechte, jo? Já samozřejmě od toho očekávám ten růst, takže já takovou tenkou větev odstraním. Tuhle boční si tady nechám, a to z toho důvodu, že až ji vysadím, tak já ji tady obalím a zahřížím si ji a budu se snažit si z téhle větve to namnožit. Pokud bych to nedělal, tak já bych tuhle větev odstranil taky. Co se týče té části nahoře, tak si najděte jenom věci, které jsou suchý. Jo. Tady vidíte, teď to spadlo, najdu další. Takový ty suchý čípky, které tam prostě nepatří. Je to dřevo buď omrzlý, nebo to bylo ulomený. Tak to odstraňte pryč. Já vám to zkusím tady přitáhnout. Tady vidíte, že tady na téhle části jsou květní pupeny, na téhle jsou květní pupeny, ale na téhle nejsou. Je ta část taková v tomhle místě taková oslabená, jak kdyby uschla. Tak já to dám taky pryč, jo. Jo, tady vidíte prostě, že tahle část je taková prostě nemastná, neslaná, dám to pryč. Teď co s tím vrškem? Je tady množství nějakých květů,
tak já to proberu a ty nejslabší větvičky nám prostě klidně pryč. Ale říkám, vy tohle z toho dělat nemusíte. Proberte jenom věci, které jsou suchý, které tam nepotřebujete v rámci toho zlepšení toho zdravotního stavu, protože každý tady ten čípek suchý je v podstatě nějaká vstupní brána pro nějaké houbové onemocnění případný, byť teda borůvky na to moc netrpí. A vy tím tu možnost té nákazy nějaké omezíte. Jo. Když se vám někde opravdu nelíbí nějaký kousek, nějaké větvičky, klidně to odstřihněte, jo, ale není to prostě bezpodmínečně nutný. A opravdu u těch mladých borůvek ten řez není potřeba hrotit. Já to dělám víc, než asi je bezpodmínečně nutný, ale dělám to opravdu z toho důvodu, abych to úplně maximálním způsobem podpořil v růstu. A z té malé rostlinky se mě stala velká dospělá plodící rostlina v co nejkratší době. Navíc chci, aby ta rostlina byla co nejvíc otevřená, co nejvíc vzdušná a měla pro tu plodnost taky dostatek světla, aby ty plody byly dostatečně vyzrálí. Další věcí je, že tím, že odstraníte tady spoustu těch úplně nejtenších větviček, tak v podstatě tím, že na koncích těch malinkých větví jsou zase květní pupeny, tak vy v podstatě odstraníte nějakou část těch plodů, řekněme ideálně odstranit třeba 1/3, a tím docílíte toho, že ty plody, které tam zůstanou, budou samozřejmě větší, protože pokud to necháte přeplodit, tak ty plody té velikosti, které vy jste schopni koupit v tom obchodě, taková ta, a nejen 2 koruna, tak ty vy na tom prostě mít nebudete, protože ten keřík podle nějaké té konkrétní velikosti, záleží, jak to máte velký, vám dokáže vyplodit, dám příklad, 500 plodů. A těch 500 plodů bude jako nehet od malíčku. Když jich tam necháte jenom 300, tak ty plody budou takhle velký. A když si to vezmete, tak nakonec vy té úrody budete mít víc, než z těch 505 plodů. Takže to je ten důvod, proč já dělám povýsadbový řez i tady na těch úplně nejmladších rostlinách. Říkám, klidně se mnou můžete nesouhlasit. Já s tím problém nemám. A je to prostě, každý má ty svoje postupy pěstitelský prostě jinak nastavený. Tady zase, tady poodstraňuju ty nejslabší větvičky. Suchý, který tady nepotřebuju. Likviduju tady ty suchý čípky, které tady jsou vytvořené z té školky. To teda z toho já úplně rostu. A to se nedá nic dělat. Oni prostě nemají čas se s tím takhle babrat. Tak to cvakají hlava nehlava. A tím pádem tam ty čípky vznikají. Já je na druhou stranu chápu, no. Jestliže těch borůvek musíte ostříhat 3000, tak je prostě pochopitelný, že tomu nemůžete věnovat takovou píli a tolik času, jako to děláme já tady na té mojí mini zahrádce. Jo. Za mě hotový, tady zase já si tuhle větev pravděpodobně zahřížím a budu se snažit namnožit, to je odrůda Elizabeth. Měla by být, myslím, pozdnější, tady ta Elizabeth. Tak, tady máme co? Tady máme Spartana, to je naopak raná odrůda. Tak se na ní mrknem. Jak vypadá? Zase, mám tady jednu takhle bokem, tu já si nechám na to namnožení. A tady tyhle, možná si nechám dvě, protože toho Spartana já bych chtěl vícekrát, tak já si nechám i tady tu druhou, která jde takhle bokem, na namnožení. Tady je nějaká ulomená větev, a ji prostě vůbec nepotřebuju. Byť je takhle pěkně silná, tak já ji tady nebudu nechávat. Beru to tak, že udělám něco pro zdravotní stav té rostliny. A představte si, že tyhle dvě větve tady nejsou. Jo? Čili jsem nechal 1, 2, 3 ty nejsilnější pruty, ty nejsilnější výhony a ty ostatní mě prostě nezajímají. Tohle já si potom zahřížím v rámci množení. Video o množení borůvek si ukážeme. To by bylo všechno v podstatě v rámci toho řezu těch nejmladších rostlin.
jak jsem říkal, není nutné ten řez provádět podle doporučení v podstatě těch výrobců nebo producentů nebo pěstitelů. Podle literatury v podstatě se řez do nějakých 3 let u těch borůvek nemusí provádět. Já ho dělám, proč jsem vám vysvětlil. Vrhneme se na nějaký větší a plodící keře. Tak, přesunuli jsme se tady k borůvce. Zkusím si trošku z boku. V rámci toho omezeného prostoru to není tak jednoduchý. Řekněme, že tahle bude 4letá. Jo? Má tady 1, 2, 3, 4 větve, což je dostatečný těch květů hromady. Jo? Když se podíváte, to už tomu nepatří. Tady je toho relativně dost. Takže v podstatě tady není potřeba vyřezávat žádný tenký větve, ale projdeme si tu borůvku po stránce zdravotní. Jo? Takže všechno, co na ní je suchý, což je třeba tady, tak tyhle ty kousky já prostě dávám pryč. Jo, tady ty konečky prostě nebyly dostatečně vyzrálí, omrzly. Oni jaký zeslábnou tím, že jsou odplozený, tak ta borůvka ví, že už je nepotřebuje. Takže já všechny tady ty konce, ono to tou jednou rukou opravdu jde blbě. Takže ty konečky, kde vlastně nejsou květní pupeny, tak já si odstraním. Říkám, kdybych si to mohl jednou rukou držet a druhou stříhat, bylo by to o něco jednodušší, ale zase, kdybych to dal na stativ, tak tam prd uvidíte. Tak, ještě tady. A mám v podstatě, jo, tady mě to taky oschlo ten konec, vidíte, že tady na téhle větvičce prostě není nic, je poschlá, tak já si odsvaknu taky. Tak, a teď mám tu jedno rameno v podstatě ostříhaný, jo, projdu si ty ostatní, takže zase všechny tady ty zaschlý části přijdou pryč. Tak tajně doufám, že to vůbec je vidět, protože ty větvičky jsou poměrně dost tenký, ale doufám, že to vidět je. Takže mám v podstatě tu borůvku pročištěnou od těch suchých částí. Já si to teď dám na stativ a ještě vám ukážu jednu věc, kterou já s tou borůvkou budu provádět. Tak, když se podíváte, tak v podstatě ta borůvka má ty větve tady strašně nízko, takže sem vám přiletí pták, všechno mám ožere. Já tu plodnost se snažím posouvat do vyšších částí té rostliny, tady jsem ještě zapomněl odstřihnout něco. Takže já tady ty spodní větvičky s tím plodnostním obrostem, prostě oni jsou stejně slabounky, tak já je odcvakám pryč. A ty květní pupeny tady prostě zruším. Jo, je to opravdu nízko, tady ještě relativně taky ty nejtenší. No, to tady můžu nechat, tohle to mě roste jak kdyby dovnitř. A tady jenom tu nejslabší, jo. A mám to v podstatě ostříhaný. Já jsem docílil toho, že mě ta plodnost se dostala od země nahoru, protože co se týče hmyzích škůdců, tak mě tady trápí v podstatě ožíráním těch listů brouk, který se jmenuje vrbař, který teda, jak jeho název napovídá, tak se živí zejména listím vrby, ale u nás tady těch vrb moc není, takže on mě tady žere borůvky. Jo. Tomu já samozřejmě zabránit nedokážu, takže vrbař od mě tady něco málo ožere, ale já aspoň se budu bránit ptákům, protože nechci ty borůvky v těch nádobách nějakým zásadním způsobem zakrývat, tak jim mu zabráním aspoň tím, že teda tím ptákům, že zvednu tu plodnost výš od té země. Dělám to proto, že
ty borůvky mě tady žerou, zejména kosy, protože špačky tady nemáme, aspoň ne teda v nějaké větší míře. A kos vám nesedne na ten borůvkovej keř a nebude vám to tady zobat, jo? On je moc těžkej na to. Ale kam dosáhne, tak je vám schopný tu borůvku ozobat. Takže proto já tu plodnost dávám výš od té země a zrovna při té příležitosti tu plodnost zredukuju. Takže já seberu ty květní pupeny, které byly dole, to seberu té borůvce, tím pádem tady nahoře ty plody budou větší a silnější. Tuhle větev bych samozřejmě za normálních okolností dal pryč, protože když tam budou plody, ona se takhle ohne. Já si tady zahřížím a namnožím si z toho další borůvku, proto tady zůstala, jinak bych si tady nechal jenom ty tři. Podíváme se na další. Tak, zase tady mám borůvku, já z toho se vemu do ruky. Tohle je odrůda Darou. Píše se to takhle. Jestli se nemýlím, tak tady měly být dvě, ale... No nevím, no, oni nejsou blbci, tak asi vědí proč. Já jsem si celou dobu žil v tom, že tam jsou dvě R, ale asi ne. Vidíte zase, že borůvka už připravená na nějakou plodnost. Vidíte, že už tady má ty květní pupeny rozvitý. Tady už jsou narašený. Je to tady uprostřed strašně hustý. A zase tady dole má nějaký větve, které jsou tam z mýho pohledu k ničemu, protože jsou slabý. A tady tohle už je navíc nějaký starší dřevo, ze kterého to asi bylo namnožený. Tohle jsou mladší výhony. Takže já to dám zase na stativ a ukážu vám, co s tím udělám já. Tady v té spodní části já si tuhle větev nechám, abych ji mohl přes ní zase namnožit. Tu středovou já dám úplně pryč. A i když tady měla na sobě nějakou část nějakého květního obrostu, mě to vůbec netrápí a hlavně nezajímá. Tady si z toho odstraním ty květy, které tam tomu budou brát sílu. A tohle v podstatě bude na namnožení. Jo? Takže se budu tvářit, jako by to tady vůbec nebylo. Teď co? Zase projdeme, odstraníme suchý části. Jo? Zase tady nějaký uschlý věci. Tak. Vršek dobrý. Dobrý. Tak, tady mám zase větev, která je příliš nízko, tady nějaký slaboučký větvičky s nějakou sice plodností, ale to mě nedává smysl. Teď si mě tady tyhle dvě otočím. Teď mě to tady roste úplně do sebe. Jo? Samozřejmě mě to tam vadí. Takže já tady tu část prostě vycvaknu a ty ramena v podstatě teď mají obě dvě nějaký prostor, aby mohly růst. Stejně tak bych mohl odstranit tohle, aby se mi ta borůvka zase naopak tady jak kdyby odklonila na druhou stranu. Tím mám já ten borůvkový keř ořezaný. Ty borůvky Darou jsou opravdu velkoplodý a já jsem loni na nich měl ty plody, to snad bylo jak 5 koruna, jo? Byly opravdu veliký, ale já tím, že zredukuju vlastně tímhle způsobem to množství těch plodů, tak já s velikostí těch plodů v podstatě nemám žádný problém a ty plody mám vždycky velký a opravdu pěkný. Měl jsem je nepěkný snad jenom na jedné jediné borůvce a to proto, že ta opravdu vyčerpala velikost té pěstevní nádoby a už jí to nestačilo. Ještě se podíváme na další namnoženou rostlinu. Ukážu vám, jak teda s ní ještě naložím taky. Teď jsem si na ní vzpomněl, tady vidím. Což bude ta moje růžová borůvka, která je odrůda Pinkberry. Teď mám objednanou Pink Lemonade. Jo, tady vidíte, že v podstatě já jsem odstranil z jedné strany větev, která rostla odsud, větev, která rostla tady dovnitř a odsud větev, která rostla do protivky. Čili najednou mě tady vznikl prostor a ta borůvka bude mít uvnitř světlo. Já jdu podat tu nádobu. Tak.
Tady mám přesazenou namnoženou borůvku od růdy Pinkberry. Co jsem množil vlastně z té mojí mateční rostliny. Vidím, že tady narůstají nějaký starý takový větve, nevětve, takže zase já odstraním to, co tady nechci. Zase je to mladěnká rostlina, která tady má množství všech možných květů. Jo. Takže to, ten květní obrost já prostě tady nepotřebuju. Tohle si tady nechávám z důvodu namnožení. Tohle si tady nechám rovněž z důvodu namnožení. Jo, zase se pokusím tady tyhle dvě věci si namnožit, abych těch růžových borůvek měl víc, protože nám velice chutná. Nechal jsem tady dva takové pahýly, uvidíme, jak si poradí s tím růstem. Předpokládám, že když teď odstraním dostatečné množství toho dřeva, který ponese plodnost, tak teď všechna energie se budeme zvrhnout do toho růstu a podaří se mně na příští rok vypěstovat opravdu pěknou rostlinu, která tady ty pruty zesílí a v příštím roce už by na těch konečkách, jako třeba je to tady, by mohly být už první plody. Takže vidíte, že ta redukce v tom mém případě, když vezmeme ty květní pupeny, podívejte se, co tady zůstalo a kolik jsem toho vzal. Já opravdu jsem odebral v podstatě víc, než na té rostlině zůstalo. A hlavně sebral jsem jí všechny květní pupeny. Jo? Tady všude máte vlastně budoucí květy. Všechny ten plodonosný obrost, až na pár drobností, zůstalo něco málo tady, tady a tady. Tak všechno ostatní jsem jí sebral, protože já nechci, aby mě plodila, ale chci od ní přírůstek silný, aby mě vytvořila vlastně ten keř. Takže tohle je v podstatě další taková forma nějakého povysadbového řezu. Tohle a tohle tady zůstalo z důvodu, že budu tu rostlinu množit. Takže obě dvě tyhle části bych chtěl použít k tomu množení. Přesuneme se už na něco většího, kde bude potřeba udělat nějakou větší probírku. Tak, teď si to vezmu jenom do ruky a ukážu vám to z ruky. Tady je další taková už vzrostlejší rostlina. On mě tady trošku brání, tady je ten ptačí zob hnusnej, který budu likvidovat. Vidíte, že v podstatě ten keř je tady uprostřed, strašně hustý. Část těch větví roste dovnitř. Je to odrůda Duke, kterou já teda považuji za jednu vůbec z nejlepších v rámci opilování ostatních keřů a podobně. Já jsem známý tím, že se s řezem moc nepářu a jsem zastánce toho čistého nebo otevřeného středu té koruny. Takže já tady v tom případě zase projdu samozřejmě věci, které jsou nějakým způsobem nemocné nebo suché. Třeba tohle. Jo, takže to já si samozřejmě odstraním. Tady. Ale začnu tím, co tady na tom keři prostě nechci. A já nechci, abych měl přehuštěný ten střed toho keře. Takže já tady normálně odstraním celou tady tu střední větev. Tady je taková slabá, tu si asi nechám na namnožení, to tady budu moc krásně zahřížit. A teď si musím vybrat. Tak, ještě zlikviduju tohle. A asi zlikviduju i tohle. Tohle si odmyslíme a mám ten keř v podstatě otevřený. Teď se podívám, co se mě tady kříží, roste mě vyloženě dovnitř. Což je v podstatě, dá se říct, tady ta jedna jediná větev. A když si odmyslíte tohle, omlouvám se, tak vidíte, že ten střed toho keře, i ten vršek toho keře, už je vzdušný a půjde do toho
bude mě do toho moc svítit sluníčko. Teď zase říkám, nechám si to tady v ruce, protože je to pro mě pohodlnější, tak se omlouvám za tu kvalitu, ale tady mi to trošku roste do sebe taky. Se omlouvám, ale bohužel se mi ještě nepodařilo úplně 100% vykurírovat od těch dětských nemocí. Byť teda antibiotika už jsem dobral, tak mě ten náš menší syn evidentně předal hnusný moribundus a já se ho prostě nemůžu zbavit. Takže ještě občas něco málo pokašlávám, tak se omlouvám, že vám do toho občas zachrchlu. Tak, máme otevřený ten střed toho keře. Zase jsem odstranil. Jo, když se podíváte, poměrně dost. Na něčí vkus toho bude až moc, ale ten, kdo nesnese řezání, tak si dejte jiný video, ale já mám teda valnou většinu videí o řezu, tak se omlouvám, ale přece jenom zase nemůžu uspokojit každýho, to se nedá nic dělat. Tak, se podíváme. Spodek mám prázdnej, nic mě tady ty ptáci žrat nebudou, ale tady u těchhle dvou je zase lákadlo pro ty ptáky v podobě těch spodních větví a těch plodů na té nižší části. A já je tam prostě opravdu nechci, takže já si je takhle odstraním pryč. Teď v té úplně spodní části plody mi nebudu, což sice by někdo mohl říct, že je to škoda, ale přímo tam budu mít plody, když mě to ve finále zežerou ptáci. Takže já jsem ten keř otevřel uprostřed a vystříhal jsem ty nejspodnější slabý větve, abych tu plodnost dostal do výšky, řekněme, tohle nepočítám, do výšky řekněme třeba 40 cm, kam už ti ptáci snad nedosáhnou. Takže tohle by byla taková probírka. Teď se podíváme na nějaký odstranění nějakých starších větví. Tak, já jsem se přesunul tady k borůvce, která je trošku taky už malinko starší. Oni mohli byste se divit, proč mají relativně takový menší vzrůst. Je to tím, že opravdu byly pěstovaný v malých nádobách, v těch 20 litrech, a to opravdu dává smysl na nějaký 2 roky, ale později už prostě je to málo. Jo? Takže já jsem je v tom měl 3 roky, takže ty rostliny nepřirůstaly takovým tempem, jak by přirůstat mohly. Proto jsem je přesadil do těch 65. A teď se budem věnovat v podstatě těm 65. Mám tady prostě ten keř, ve kterým mám tady ty krásné mladé pruty a do toho mám zamíchaný takovýhle starý prut, který v podstatě už bude, já vám ho vystřihnu a ukážu vám proč, protože on z poloviny sice má na sobě nějakou plodnost, ale z poloviny už bude proschlej. Ještě obzvlášť, když je takhle uprostřed toho keře, tak on vám takhle po odplození v podstatě začne zevnitř prosychat. Takže proto to staré dřevo patří pryč a ta plodnost se přesune na to mladší. Takže když tam máte takovýhle ty starý, prastarý větve, nemilosrdně vycvakněte, dejte je pryč. Tak, tohle mě tady zbylo. Odstranil jsem opravdu dvě ty nejstarší větve. Jo, jedna, druhá. Jsou v podstatě stejně velký jako to, co mě tady zůstalo. Ale říkám, to zmlazení je prostě potřeba jednou za čas udělat. Zase odstraňuju všechno, co mě tady roste do té výšky těch 30-40 cm, protože to mě prostě jinak sežerou ptáci. Často se stane, že při tom zmazování z té borůvky odstraníte víc, než na ní zůstane, ale to vůbec nevadí, ona vám znovu obrazí. Na borůvkových farmách třeba po 10-15 letech tu borůvku seřezávají klidně i na pařez. Takže uřežou to 10 cm nad zemí a čekají, že ta borůvka vlastně vytvoří úplně novej obrost. A taky to funguje. Tady jenom ukážu. Já mám to sazeničkoviště, ale dívejte se, tohle všechno jsem vlastně z toho keře odstranil. A tohle tam zůstalo.
Jo, takže není důvod se toho nějak bát. A ta plodnost opravdu je vždycky, ta kvalita je vždycky na těch malých větvích. A ta plodnost je opravdu vždycky na těch konečcích, na těch špičkách. Takže u těch borůvek nikdy nezakracujte, nezastříhávejte nic, co byste v podstatě nemuseli, pokud to není suchý nebo omrzlý nebo nemocný, protože tím se vlastně připravíte o tu úrodu. Ještě se tady přesunu vedle, tady vidím taky, že je taková, jo, tady mám starou větev na té borůvce, na které už v podstatě nic moc není. Vemu a celá přijde pryč. Tahle už je taková odplozená a leží u země celá pryč. Jo. Tohle si odstraním, nechám si tady pahýl té nové větve, z ní mi vyroste nová. Tady zase odsvaknu ty spodní, který tady nechci, ty slabší. V rámci toho, ať mě nežerou ti ptáci, projdu si ty konečky. Tady takový ty zaschlý. Dám prostě pryč. Řez borůvky hotovej. Keř je světlej, prosvětlený, zdravej. Může se věnovat plodnosti. Ta plodnost na těch borůvkách opravdu, já vám to tady ještě ukážu, vím, že o tom mluvím v každém videu. Tady vidíte ty velké pupeny. To jsou ty květní. A tady ty maličký, tyhle, to jsou listový. Jo? Vidíte ten rozdíl? Tady je květní, tady je listový. Květně listový. Dost často bývají ty pupeny takový kulatý. Čekejte, já vám to zkusím ukázat tady. Jsou takový podlouhlý, ale v podstatě tady. Tady máte množství kulatých velkých pupenů květních. Tady vidíte ty maličký listový. Jo? Takže borůvky nikdy nezakracujte. Jo? Když nemusíte, nikdy nezastříhávat, nezakracovat. Já teda se snažím nezakracovat, dá se říct skoro nic, ale pokud vy si zakrátíte tu větev tady, tak vám zůstane tady po celé délce množství listových pupenů, ona se vám rozvětví, takhle. Ale všechny květy, které jsou tady na tom konci, budoucí a budoucí plody, tak ty vy si vlastně odstraníte. Takže jestli někomu neplodí borůvka, tak pravděpodobně proto, že ji řeže jako buxus, nebo zimostrás, nebo jak se to jmenuje, a odstraňuje si tím hřezem ty květní pupeny. Tady si ukážeme na jedné borůvce. Když v podstatě máte pocit, že to neroste, tak co s tím udělat? Když chcete dosáhnout razantního zmlazení, tak musíte to dosáhnout jedině tím, že provedete razantní řez. Takže já zlikviduju všechno z toho starého dřeva. Někomu se to bude zdát být až příliš možná brutální. Ale věřte mi, že tohle je to nejlepší, co vy pro tu borůvku můžete udělat. Nechal jsem jednu, dvě, tři, tady čtvrtou, tu si tady nechávám kvůli namnožení. Odrůda je Dennis Blue. Takže tady zůstalo. No, tohle dám množit, zahřížím. Tyhle tři si tady nechám. Hotovo. Udělal jsem zásah razantní. A té borůvce jsem řekl, takhle ne. Prostě ty budeš pořádně růst a vytvoříš mě takovýhle silný pruty. Protože ty já chci a na nich chci, aby byla ta plodnost. Protože takovýhle silný prut vám tu plodnost unese a nebude se vám to takhle ohýbat k zemi. Jo. Vždycky je nějaký způsob, jak ji domluvit. U borůvky je základ řez. A je to u každého ovocného stromu. Když chcete prostě podpořit růst, tak je potřeba co nejvíc provést řez. Ještě v rámci toho řezu si vemu jednu věc, kterou vám ukážu. A to je,
nějaká výživa. Na to hnojení, teďka na jaro, se používají všechny možný takový ty granulovaný hnojiva s rohovinou. Vypadá to takhle. Ta rohovina je tam z důvodu uvolňování dusíku. A těch výrobců, těch hnojiv je opravdu velké množství. Tohle tuším, že z Kauflandu nebo z Lidlu nebo z něčeho takového. Samozřejmě dá se to koupit od Hoštic. Já nevím od koho, od Agrobio nebo od koho. Nebo Agro.cs, tohle mám třeba z Polska. Jo, dělal jsem si nákup přes Allegro, tak jsem si objednal hnojivo na borůvky. Je to 5-kilový balení, takže mě to nějakou dobu vydrží. A v podstatě to hnojení teďka na jaře tím granulátem se dělá proto, že on jim dodá v rámci, tady předpokládám, že někde bude nějaká močovina, to budou asi tady ty malé kuličky, bílý, tak jim dodá rychlej dusík, ta rohovina, což je tohle, tak to jim bude dodávat ten dusík postupně se bude rozkládat a pak tam jsou nějaké další prvky, jako draslík, fosfor a tak dále, které taky se budou postupně uvolňovat. To je na jarní hnojení. Používá se jedna hrst na jednu rostlinu. To je všechno. Je jedno, jestli to máte v nádobě nebo v někde ve volné půdě, v nějakém záhonu kyselým. Já si je pohnojím všechny. Jo, tohle je všechno. Teď na jaro je to taková dávka toho hnojiva, který ty borůvky potřebují, aby v podstatě se mohly dát do nějakého bujnějšího růstu, protože ta rašlina je dost hladová, respektive nemá v sobě žádné živiny. Po tomhle jarním hnojení zhruba jednou měsíčně si vezmu krystalon na borůvky, nebo krystalon na kyselomilné rostliny, který stojí 100 korun a uděláte z něj 500 litrů zálivky. A jednou měsíčně ty borůvky zaliju tím rozpuštěným krystalonem. To budu dělat v podstatě až do července, kdy hnojit přestanu, protože už mě nepůjde o to, aby mě ty borůvky dál přirůstaly a ani aby plodily a tak dále. Ale v podstatě půjde o to, aby už jenom vyzrály ty části, které vyrostou v letošním roce. A na to už ten dusík nepotřebuje, takže buď si seženu nějaký hnojivo, který bude podzimní a přihnojím nějakým podzimním hnojivem, ale bez chloru a bez vápníku, abych jim nepokazil to pH, protože to nemají rádi. A nebo hold jim už žádnou výživu další dávat nebudu. Dál budu ještě hnojit asi na střídačku s tím krystalonem, budu používat ten okyselovač, který jsem ukazoval v loňském roce. Tuším, že to vyrábí Floria, nebo tak nějak se to jmenuje, taková zelená butela, koupil jsem to, nevím, v Bauhausu nebo někde v zahradnictví, už nevím přesně. A to budu dávat na střídačku s tím krystalonem, ono by to mělo udržovat to kyselý pH. To je vše. Na borůvky v žádném případě nedávejte žádný cerity, žádný NPK, žádný takový podobné věci. Hnojte je pouze hnojivama, které jsou k tomu určené. Aby byly dostatečně, omlouvám se ten výraz, neberte to vůbec, to nevztahujte na sebe, ale aby to bylo dostatečně blbůvzdorný pro ty opravdu neskušený zahrádkáře, jako jsou třeba i mimo jiné, jo, tak oni na to ty borůvky kreslí. Jo. Takže opravdu používejte vždycky jenom hnojivo, který je určený na ty borůvky nebo na ty kyselomilné rostliny. A nikdy tam nedávejte žádný jiný hnojivo, který tam nepatří. Těm borůvkám nepomůžete, naopak jim ještě ublížíte. Pokud to pěstujete v nádobách jako já, je samozřejmě potřeba odtokový otvory. Ty už jsem taky mnohokrát ukazoval. Já je řeším tím způsobem. Pardon, ukážu, vytáhnu. Že tady v té spodní části mám prostě vyřezanou nožem
takhle mám vyřezaný jako kdyby U. A no. Hej, taky. Mě tam vytýká ta přebytečná voda, ale nelezou mě do toho myši. Takže to je prostě pro mě úplně ideální. Při výsadbě jsem používal mykorýzní houby od Symbiomu, což považuji taky za velice užitečnou věc. Kdo chcete, použijte. Já ještě budu letos vysazovat 6 borůvek, zase další nový odrůdy, takže 100% zase budu přidávat tu mykorýzu. Někdo může říct, že na to nevěří, já na to věřím. No. Teď, když tady povídám, tak bych mohl ještě u toho tady procvakat něco dalšího. Jenom tak jako mimo, už u toho nebudu asi nic moc potřeba vysvětlovat. Tady v podstatě budu odstraňovat jenom ty spodní slabé větvičky, které tady nechci a nepotřebuju, tak jak už jsem to říkal. Tohle si nechám, no není potřeba, tady ještě jedna hezčí, tuhle si nechám, tady tu zadní, taková vodorovná, tu si nechám na to namnožení. Tohle roste úplně dolů, na tu kašlem. Tohle ještě taky nízko, tohle taky, tohle mě roste do vnitř a nízko. Jo, takže v podstatě zase jsem jenom přesunul tu plodnost někam dolů. Tady mám zase starší větev, můžu omladit tím, že ho celou odstraním. Ono se to tím i pěkně prosvětlí. Hotovka, jo, keřík, ostříhaný. Já těch borůvek tady mám fakt dost, takže už dál natáčet nebudu. A jdu se věnovat plnohodnotně tomu řezu, protože tím natáčením já se samozřejmě hrozně zdržím a vůbec nic nestíhám. Takže i to je jeden z důvodů, proč já jsem na zahradě letos neustále ve skluzu, ale nejvíc to samozřejmě bylo zapříčiněným tím, že jsem tady nebyl vůbec vlastně na podzim. Ale to byly důvody zase trošku jiný. Už jsem je kdysi v nějakým starším videu vysvětloval. Prostě jsme měli jiné starosti a mnohem důležitější než všechny zahrady světa. A naštěstí dopadly dobře v rámci nějakých možností a teď už se zase můžu věnovat té zahrádce, takže zase už sem teď budu chodit snad častěji. Teď ještě musím dodělat školu, zítra mám zkoušky, to se úplně děsím. V rámci nějakého školení, tak to musím zítra udělat, doufám, že to zvládnu na poprvé. A pak už se konečně budu moct věnovat té zahradě naplno. A třeba konečně tady uklidím a budu moct dělat věci, které tady potřeba dělat jsou. Tím bych se s váma rozloučil. Pokud máte nějaké dotazy k tomu řezu borůvek, tak napište buď do komentářů, nebo se můžete doptat třeba podrobněji i s nějakýma fotografiema. Se doptejte klidně, přidejte se do skupiny Zahrada ve městě na Facebooku, kterou máme vytvořenou. Můžu říct, že je tam teďka přes 1000 lidí, takže to tam začíná žít teda víc, než jsem vůbec doufal nebo předpokládal. I za to děkuju. Děkuju vám, že mě samozřejmě sledujete, že mě podporujete velice příjemnýma komentářema a vzkazama. Za to vám moc děkuju, toho si moc vážím a v podstatě mě to nabíjí energii k tomu, abych v tom natáčení pokračoval. Samozřejmě děkuju za lajky, je to taková zpětná vazba, příjemná, že to člověk nedělá zbytečně. Mějte se krásně a zase u dalšího videa, který bych chtěl udělat v rámci množení borůvek, tak se budu těšit. Na shledanou.